Vážení občané České republiky, dovolte mi, abych vám představil Legii Anonymous. Média nás označují za hackery a zločince. To není tak úplně pravda. Jsou mezi námi samozřejmě i hackři. Ti však cílí pouze na vlády, které omezují naši svobodu. Mimo vlády také cílíme například na ISIS. Teroristům jsme tak například sundali několik tisíc twitterových účtů. Kromě hackerů je mezi námi také spousta dalších lidí, jsou to umělci, aktivisté, ale také dělníci, závodníci, úředníci, studenti a další. Být v Anonymous totiž není ničím omezeno. Neexistují žádné přijímací podmínky či nábory. Nemusíte nic umět. Pokud prostě jen sdílíte podobné myšlenky jako my a chcete být jedním z nás, tak už jedním z nás jste. Naším cílem je svoboda pro všechny. Nikdo by neměl mít právo někoho jiného omezovat. Má svoboda končí tam, kde začíná svoboda někoho jiného. Pokud toto jednoduché pravidlo neporušuji, nemá nikdo právo ho porušit vůči mně. Takhle by to mělo fungovat. Ale takhle to nefunguje. Nejsme hnutí, nejsme skupina, nemáme stanovy. Děláme to, co nám přijde správné. Jsme legie a myšlenka. A myšlenku nikdo nemůže zastavit. Anonymita není nelegální, nošení masky také ne. Až na pár větších operací se o nás po roce 2012 celkem přestalo mluvit. Teď jsme ale zpět s operací New Blood neboli Nová krev. Smyslem této operace je získat opět podporu veřejnosti a sehnat nové členy, kteří se budou aktivně zapojovat do dalších operací. Na oživení Legie Anonymous právě pracujeme v menší podskupině. Pokud se s námi chcete dát do kontaktu, naleznete nás na facebook.com/anon. Odkaz naleznete v popisku. Tato Facebook stránka není oficiální, žádná stránka není oficiální, nikdo nemůže mluvit za Anonymous oficiálně. Jsme jen aktivní členové, kteří chtějí něco udělat. Já vám tedy za Facebook stránku Anonymous Czech děkuji za pozornost a brzy naslyšenou. My jsme Anonymous, my jsme Legie, neodpouštíme, nezapomínáme, očekávejte nás.